tam jsem u dalšího videa, takže tam máme prokletý čísla. A takže tak asi jdeme na to. První číslo tu máme plus 4, 9, 4, 0, 5, 3, 0, 5, 5, 0, 0, 3, 7. Hello. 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 Já, herzlich willkommen bei Otto. Co to? Že první číslo funguje. Že tu máme další číslo. Plus 4, 9, 8, 9, 3, 2, 1, 4, 4, 5, 5, 6. Máme další číslo. Jdeme tam zavolat. Už to volá. Je nám líto, ale volané číslo neexistuje. Aha. We're sorry. OK, to nefunguje. Máme tu další číslo. To máme plus 353 2 1 2 3 8 1 3, 4, 1. A jdeme tam zavolat, OK? Taky. Už to volá. Hello. Hello. Co to? What the fuck? Je další číslo tu máme, plus 92 1 2 9 4 5 7 2 7 3 A jdeme tam zavolat. Jdeme tam teda zavolat. Už to volá. Hello, hello. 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 Tf, slyšeli jste to taky. Je poslední, to poslední dvě čísla, a to je plus 1, 7, 0, 1, 3, 4, 7, 1, 9, 3, 6. A jdeme tam zavolat. To se celkem, že budu takovýhle hlasy, co to sakra. O to zvoní. To už mě úplně bolí břicho. Už to zvoní. Hello? Tu mám poslední číslo, je to plus 1, 8, 0, 1, 8, 2, 0, 0, 6, ne, 0, 2, 6, 3. Vidíte? A jde tam se volat, fuj, to je sakra za zvuky. Že ty zvuky úplně jiný, co to je, sakra. Hello. Hello. Hi. Sucker.
To bylo vlastně dneska všechno. To úplně jsem vůbec nečekal, že to vůbec někdo vezme, jakože jsem myslel, že to, ty čísla prostě nefungují, jak jsem si myslel prostě, že to nikdo nevezme. No a až dáte 10 lajků, tak natočíme další díl. Zatím čus.